Dobrovolný svazek obcí měst a obcí Kraslicka představil ve čtvrtek 19. května na tiskové konferenci aktualizovaný projekt cyklostezky Svatava. Zhruba před 10 lety se řešil záměr vybudování cyklostezky podél řeky Svatavy, takže se dá říct, že jsme v roce 2015 na Kraslicku oprášili tento projekt a dnes jsme se snažili všem pozvaným představit ten záměr staronového projektu, a to je spojit Kraslice se Sokolovem podél řeky Svatavy. Hlavními přednostmi zamýšlené cyklostezky je napojení na páteřní krajskou cyklostezku a propojení Sokolovska a Kraslicka s Německem. Trasa je 27,5 km dlouhá s malým převýšením, takže vhodná i pro méně zdatné cyklisty a rodiny. Oříškem bude financování. Původní propočty se pohybovaly někde okolo 40 milionů korun. Dneska se dá říct, že to je téměř dvojnásobek, ale je potřeba na tomhle místě připomenout to, že ten původní záměr vedl po silnici číslo 210. My jsme se snažili tu studii oprášit. Ve spolupráci s projektanty, se starosty jsme hledali řešení, jakým způsobem se vyhnout té komunikaci na té hlavní cestě. Takže jsou zhruba 3 přemostění, vybudování opěrných zdí a tak dále. A to je jenom tohle, to navyšuje ten rozpočet zhruba o 24 milionů korun. Jsou to všechno hrubé odhady, ale pokud chceme, aby to byla cyklotrasa nebo cyklostezka v tom pravém slova smyslu, tak v žádném případě nemůže jít po frekventované komunikaci. Budou se hledat finance na postupné etapové řešení. Ta první by měla propojit město Kraslice s Rotavou. Vedení Kraslic tuto iniciativu vidí pozitivně a věří, že uspěje i u zastupitelů. Je vidět, že se ta atmosféra opravdu změnila a dneska tady je ta vůle na tom projektu pracovat. Myslím si, že ta shoda je velice široká a to je potěšující. Vidím to jako zárodek dobrého díla, které by se mohlo podařit. Pro občany těchto regionů to má obrovský smysl už jenom v tom, že tento náš mikroregion se pro ně stane dostupnějším, bude moci nabídnout cosi nového, atraktivního, zajímavého, a to je přesně to, co dneska občané hledají. Svazek doufá, že bude moci kombinovat více dotačních titulů. Podle toho, jak je vždycky vypsaná výzva, protože někde to teda bude podpora turistického ruchu, někde to může být zlepšení dopravy do zaměstnání a tak dále, rozdělit to na ty úseky, kde opravdu existují dotace, kde je reálná šance ty dotace získat. A když se vrátím k tomu, kolik je jich vypsaných, tak si myslím, že v tomhle tom případě je důležité i zmínit, že je to v podstatě dotace, která předpokládá 10% spoluúčast toho subjektu, toho zhotovitele, takže 90% z dotace, pokud by se takhle povedlo, tak je naprosto fantastických. Já si myslím, že bychom neměli otálet a měli bychom se pustit do tohoto záměru, který já vidím jako jednoznačně pozitivní a nemůže regionu škodit. Myslím, dneska jsem to zmínila, neznáme překážky, starostové jsou bojovníci ze svazku, takže si myslím, že uděláme všechno pro to, aby se to povedlo. Druhá etapa má v plánu spojit Rotavu s Olovím v délce přes 4 kilometry. Obsahuje zmíněné 3 mosty přes Svatavu a 660 metrů opěrné zdi. Celý projekt cyklostezky pak počítá v úsecích přiléhajících k obcím, že budou z asfaltu kvůli využití pro inline bruslaře.